Tak ahojte planetáci, já vás tady vítám znovu po delší době. Říkám si, už je čas zase se vrátit trošku k Planet Zoo. Prosím vás, jestli omluvíte můj hlas, protože teď jsem tak trošku se léčím z nějaké rýmy, ale tak snad to přežijeme. Protože v té doby, co vyšlo Planet Coaster, tak jsem se spíš zaměřovala na tuhletu hru, když byl čas pro mě. Ale tady jsem se prostě zase vrátila na chvíli do přírody, do Planet Zoo. Můžu teda říct do přírody, do takové fiktivní přírody samozřejmě. Tenhle ten díl není vlastně o stavění nějaké zoo přímo, ale vlastně mapu mám použitou jakoby s dioramy, takže celkem je dobrá. Si říkám, že to je fakt dobrá mapa. A navíc není to teda zoo, ale je to takový přírodní útvar, de facto něco, jak jsem dříve stavila pár těch parků, tak se znovu vracím do tady tohleto stylu stavění v tomhletom díle. Prostě jsem neměla nějak zájem stavět nějaký extra jeho výběhy a budovy, ale spíš prostě si tak jakoby v uvozovkách namalovat tu přírodu a nadizajnovat nějaký prostě ten přírodní úsek, útvar, jakkoliv to chcete nazvat. Takže prostě součástí tady toho je nějaký rybníček a nějaká příroda okolo a určitě tady prostě budou nějaká zvířata, bude tady nějaká, můžu to říct, nějaká rybářská bouda, možno nějaký molo si tady uděláme, koliv to prostě pojmem, co se mi bude tak chtít, a hodím tady nejspíš pár zvířat takhle jako k sobě. Rozhodně chci tady, aby tady prostě běhal nějaký jelen a srnky, tak snad to tady tak půjde, možná nějaká labuť na tom rybníčku a uvidíme, jestli tady hodíme nějaký, možná, nevím, něco takového jako, nevím jestli lišku, ale spíš takovou tu kočičku, co bývá v lesích. Možná, nevím. Možná bych zkusila toho karakala, protože pro toho jsme ještě nevybudovali žádný výběh v zoo, takže zkusím ho dát tady, ať se podíváme na nějakou tu animaci a uvidíme, jestli tady hodíme pár dalších zvířat. Takže tohleto stavění mě jako fakt baví, protože nemůžu tomu říkat úplně stavění, samozřejmě spíš, že to takový hra si s těmi rostlinami a takhle, a to mě opravdu na Planet Zoo baví hodně, protože tam nemusíte tak moc přemýšlet, aby ty budovy nějak k sobě sedly a všecko. Tady prostě si nějak vytvoříte tu přírodu, vytvoříte, ať už chcete třeba jednu bariéru, která se dá tak jako nakamuflážovat a schovat přes různý keře, a prostě můžete si tam dát víc zvířat, nebo hodíte ten risk, že ty všechny zvířata dáte prostě do jednoho velkého výběhu, jak to mám já tady v tomhletom díle. Já prostě nechám tomu volný průběh, snad se ty zvířata nepobíjí. Mám tam teda nastavený, že nechci žádný jako zbytečný rvačky, ale nevím jestli se budou teda tolerovat nebo se nějak napadnou, uvidíme. Snad ne, protože samozřejmě ta hra Planet Zoo, kdo už hrajete díl, tak určitě víte, že prostě některé zvířata prostě spolu nemůžou být. Se považují jedni druhé za predátory a ti, co by nezežrali toho druhého, protože jsou v uvozovkách na vyšším potravinovém řetězci, tak ten chudák, co je níž, ten by tam žil v totálním stresu. Jo, proto třeba i to tak prostě je, Stejně jak je to v reálu, tak je to tam v Planet Zoo. Samozřejmě hodně věcí se dá přenastavit, ale já jsem se nějak nezaobírala tím nějakým přenastavováním. Prostě jsem si tady tak dala chvilku čas s postavením nějakého kousku přírody a uvidíme, co z toho bude. Takže já nebudu moc dlouho kecat tady do toho, protože o tom tak není moc co říct. Akorát to, že mě hra Planet Zoo stále baví samozřejmě, ale jak říkám teďka v Planet Coasteru,
Bylo to trošičku jiný, to stavění, je to prostě zase o té zábavě, kterou vytváříte de facto imaginárně pro ty lidičky, ale tady to Planet Zoo, k tomu se samozřejmě ráda vracím, protože jako já mám zvířata ráda. Nejenom, že si prostě tady tak postavíte něco, vytvoříte, ale můžete se taky něco dozvědět. Takže já nechám tohleto video běžet, takže se koukejte, já se ozvu tak nějak na konci, až to bude tento díl nějak dostavěn.
Takže jsem tu zpátky, abych tady zhrnula jenom, jaký zvířata jsem teda přidala do tohletoho dílu. A je to teda kajmánek trpasličí, dikobraz obecný, daněk evropský, karakal, kůň převalský, labuť velká a kuřice Sussex. Bylo to pro mě zase příjemné stavění, takové opravdu něco jiného, něco podobného, jak když si vemete prostě papír a tušku nebo plátno a barví a prostě si malujete kus krásné krajiny nebo přírody. Tady akorát teda máme nějaké přednastavené položky, takže už to je takový trošku ať už zjednodušení nebo omezující. Nicméně můžete si s tím pohrát podle svého, opravdu vystavět si takový nějaký, ať už přírodní rezervace, parky nebo lesy, krajinky, podle vašeho gusta. Takže tohle je dnešní díl a já vám děkuju za sledovačku. Užijte si zbytek a snad se uvidíme někdy příště u dalšího dílu s dalšíma zvířátkama z Planet Zoo. Mějte se krásně, ahoj!